Dobrý den! Chcete efektivní firemní videa a ještě ušetřit náklady při jejich výrobě? Ukážu vám, jak na to. V produkční společnosti The Campany jsme díky našim bohatým zkušenostem z online reklamního prostředí vytvořili následujících deset rad, jak správně natočit firemní video. Tedy za prvé. Čím více znáte svého diváka, tím více ho můžete zaujmout a tím více bude vaše video efektivní. Za druhé, nesmíte nudit. Nejlépe fungují videa, při jejich sledování dojde u diváka k takzvanému wow efektu, to znamená, informaci přijímá s úžasem. Za třetí, čím podrobněji víte, jak má vaše video vypadat, tím více nákladů při jeho výrobě ušetříte. Za čtvrté, netočte dlouhá videa. Když diváka do 30 vteřin nezaujmete a do 3 minut mu vše jasně nezdělíte, s největší pravděpodobností vaše video nedokouká do konce. Za páté, hledejte inspiraci kdekoliv v reálném světě, kolem sebe nebo na internetu. YouTube je plný obsahu a forem. Za šesté, zapomeňte na zaručený virál. Video se stane virálním díky řadě proměných faktorů a počítat s viralitou u videa je jako počítat do firmního rozpočtu s příjmem z výhry ve sportce, kterou si právě jdete vsadit. Ovšem, nic proti sázení. Za sedmé, buďte u natáčení a v postprodukci. Za osmé, neposuzujte video podle sebe, ale podle vkusu cílového diváka. Za deváté, nezapomeňte diváka ve videu vyzvat k další akci, čili návštěva webu, zavolat vám a podobně. No a za desáté, svěřte výrobu videa profesionálům, třeba nám z TheCompany.cz. Zaujali jsme vás, pak nás dál sledujte nebo se podívejte na naše práce na webu www.thecompany.cz.